Venku jsou sice teploty kolem 30 stupňů, možná se někteří z vás opalují, je modrá obloha, ale my dnešní reportáž natáčíme tady u ledu, protože jsme přijali pozvání Hokej Bunnies na hokejový kemp. A tak jsme s naší kamerou prostě nemohli chybět. Hlavním trenérem toho letošního kempu tady v Benešově je Daniel Malinovský. Danieli, prosím tě, prozraď nám, kdo se účastní tohoto kempu. Tak na kempu máme děti ve věku 6 až 15 let, převážně z Prahy, Benešova a okolí. Jak dlouho trvá ten kemp? Kemp je pro děti naplánován na 5 dní, kde budou absolvovat 2 hodiny na ledové ploše, 2 hodiny suché přípravy a hodinu bazén a regenerace. Je nějaká novinka třeba oproti minulým ročníkům? Určitě, letošního roku se zúčastní masér Lukáš Dundr z Mostu. A jaký je cíl hokejového kempu? Je to třeba zlepšení techniky? Určitě, technika bruslení je základním prvkem výborného hokejisty a my se snažíme za těch 10 hodin ledu, co tady máme, pro děti připravit ten nejlepší program. Já vím, že ty jako trenér působíš po většinu roku v zahraničí. Když by si mohl srovnávat zahraničí a Českou republiku, je tam nějaký rozdíl? Tak určitě rozdíl tam je. Naše děti jsou taky víc vnímaví, pracují ve Švýcarsku, v Itálii a tam ty děti přece jenom jsou takový víc hraví. Tady u nás to berou trošku víc vážně, ale Švýcaři na tom to dělají taky dobře, takže uvidíme, ale budeme se snažit, aby naše děti vždycky byly o krok napřed. Tak díky moc za rozhovor, ať se daří. Já taky děkuju. Marku, ty jsi trenérem techniky bruslení, buďme konkrétní, co se u tebe kluci naučí tady? Tak já chci říct, že si myslím, že v tomhle věku je pro kluky ta technika bruslení strašně důležitá a děláme na základních věcech, jako jsou oblouky, hrany, snažíme se kluky dostat do kolen a jsem moc rád, že mě jsem Dan pozval, protože si fakt myslím, že v tomhle věku je ta technika strašně důležitá. Jsme rádi, že jsme mohli na našem zimním stadioně přivítat soustředění nebo kemp Hockey Bunnies, protože takové komplexní zázemí, které můžeme poskytnout my, člověk, aby pohledal. Máte tady zimní stadion, máte tady plavecký stadion, hotel, restauraci, atletický stadion, workoutové hřiště, všechno prakticky na jednom místě, což je tak, řekl bych, nejideálnější způsob, jak kemp provozovat a rád bych, abychom se s Hockey Bunnies dohodli na další spolupráci. Sami jste tedy viděli, jak to probíhá na takovém hokejovém kempu a my moc děkujeme za pozvání Hockey Bunnies. No a mladým hokejistům těm přejeme hodně štěstí.